Letošní sbírku zahájila farní charita Tříkrálovým koncertem v Kralupském kostele. Nejprve pan farář Josef Ptáček požehnal všem koledníkům sbírky. Koledníci mají podobné poslání jako všichni, kteří se přišli poklonit narozenému Ježíškovi a přinesli mu dary. Jak řekl pán Ježíš, pokud obdarujete jednoho z mých nejposlednějších bratří, mě jste obdarovali. Tři mudrci z východu našli spasitele díky svým astrologickým znalostem a výpočtům, ale přišli mnohem později než prostí pastýři, vedení jen svým srdcem a láskou. A právě tak požehnal kralupský kněz našim koledníkům, ať skrze svoji lásku k bližním objeví cestu k pánu Ježíši. Na Tříkrálovém benefičním koncertě účinkovali učitelé a žáci Kralupské základní umělecké školy. Tříkrálová koleda má dlouhou tradici. Původně ji vykonával kantor se svými žáky nebo kněz s ministranty. Přišli do domu, modlili se a zpívali, vykuřovali kadidlem a kropili svěcenou vodou. Nad dveře napsali posvěcenou křídou K plus M plus B a letopočet. Smyslem této obchůzky bylo požehnat všem lidem, kteří v domě žijí, a uchránit je tak od neštěstí, nemocí a jiných nepříjemností. Letošní rok byl nebo je úplně výborný, protože se k nám přidala i zvláštní škola, takže máme koledníky ze zvláštní školy, máme koledníky z farnosti, z řad teda farníků, a pak máme koledníky, jako už každý rok, ty jsou úplně nejvěrnější, z dětského domova, a pak teda děti, kterým teda ty peníze vlastně pak budou i sloužit k dobru, takže děti ze sociálně slabých rodin a z našeho romského klubu Repsan. Kolik tady skupinek koledníků se pohybuje po městě? Tak zhruba 15, ne všechny skupinky najednou, ale vždycky tak 3-4 skupinky za den. A jakou částku se vám podařilo vybrat loni? Loni to bylo bezmála 40 tisíc. A na jaké účely jste poukázali? Byly použity na náš projekt Zdravý životní styl, právě teda na využití volného času dětí ze sociálně slabých rodin, kam teda patří i vlastně ta skupina romských dětí a skupina dětí, které teda rodiny jsou hlášeny na sociálním odboru. A na jaké účely půjde letošní výtěžek Tříkrálové sbírky? Takže 65% se vrací sem k nám do Kralup a budeme věrni i loňskému roku, takže použijeme to opět na stejné účely. A ten zbytek 35% se vrací na arcidiecézní charitu Praha. A tam jsou dva velké projekty, které budou podpořeny z těchto peněz, a to je sice domov důchodců v Hlubočepích a potom ještě denní stacionář v Praze. A jak štědří jsou Kralupáci, přispějí vám všichni, které oslovíte? No tak, rok od roku je to lepší, loňský rok zatím teda se mi zdá úspěšnější, ale 8. se bere, takže vlastně to zhodnocení přijde až toho 8.10. Uvidíme a doufám, že bude teda úspěšnější. Děkujeme a ať se vám to podaří. Děkuju.